Zdravím lidi, já jsem Honzaj a dnes se podíváme na to, jak se připravit na raidy na TBC klasiku. Expanze The Burning Crusade rozšiřuje především endgame celé vanilla hry, kdy zde budete mít spoustu věcí, které musíte udělat, abyste se vůbec na raidy dostali. Zároveň s dnešní minmaxující komunitou je fajn aspoň vědět, co zhruba budete potřebovat, abyste nebyli s informacemi tolik pozadu a mohli se zapojit k dalším lidem, pokud plánujete hru více hrát. Tím předem říkám, že toto video bude cíleno spíše na nováčky, i když věřím, že je pro spoustu hráčů fajn si připomenout, co vše vlastně bude potřeba. Raidy jako takové jsou hlavně o komunikaci a i na to chcete být připraveni novým headsetem, třeba jako tímto od sponzora dnešního videa Surefire Gaming. Pěkně sedí na vaší hlavě, disponuje fajnovým integrovaným mikrofonem a ještě ke všemu svítí zeleně, což se na zelenou expanzi jako je The Burning Crusade úžasně hodí. Pokud chcete zakoupit tato sluchátka, nechávám odkaz pod videem pro další informace. Abyste vůbec mohli do raidů na klasiku vstoupit, musíte většinou splnit nějakou sérii questů. Na vanile tímto byla význačná především Onyxia, kde hlavně za Alianci je přímo legendární quest Jailbreak, který má jistě spousta hráčů vrytý do hlavy. Horda zase třeba spousty času trávila hledáním Rexara, ale co si budeme povídat, mělo tak i tak zkrátka lehčí. Nicméně na TBCčku Horda i Aliance budou v podstatě na stejné vlně, jelikož obě frakce budou řešit doslova velký clusterfuck různě propojených questů a dungeonů, aby se vůbec k nějakému raidu dostali. Dá se říct, že je tímhle právě The Burning Crusade hodně význačný. Jakmile tuto sérii questů nesplníte, nepustí vás to do nějakého dungeonu nebo raidu. Tečka. Nedá se to nějak obejít. A samozřejmě můžu tu popisovat celou tu dlouhou questlinii, ale protože chci, abyste se tom vyznali především vy a je dost pravděpodobné, že bych na nějaký krok stejně zapomněl, doporučuji vám asi tu nejjednodušší cestu, jak všechny tyto attunementy splnit. Jím add-on jménem Attune, který vám řekne, kde začít, jaký je váš postup, případně kde se chytit, pokud se v tom ztratíte, což se dost pravděpodobně stane. Navíc vám to trackuje i skrz alty a dokonce vám to i může prozradit, kdo třeba ve vaší gildě je na jakém kroku. Zahrnuje ten attunement spousty questů, procházení dungeonů, farmení reputací a opravdu spoustu dalšího, takže vás to na nějakou dobu zabaví. A ano, musíte to dělat za každou svou postavu zvlášť, takže budete mít skrz celé TBCčko o zábavu postaráno. Spolu s attunementy a procházením různých dungeonů budete řešit také své vybavení na postavě neboli gear. Ten zde ještě tak nefunguje na nějakém item levelu jako na retailu, kdy si jen seženete určitý item s určitými staty a potom jen vyšší item level většinou zaručuje to, že je lepší. Zde máte v podstatě omezený počet itemů z různých heroic dungeonů a raidů a vzhledem k tomu, že se jedná o 15 starou hru, tak přesně víme, které itemy jsou na vaše role a klasy nejlepší. Existuje spousta tzv. Pre-raid bis item listů, které budete hned po expení se snažit dodržet. Zkrátka bis znamená best in slot, což přeneseně znamená nejlepší předmět v daném slotu, tedy nejlepší kalhoty, ramena, helma a tak podobně. A pre-raid znamená, že to můžete sehnat přestupem do raidu, tedy buď z questů nebo z dungeonů. Na Classic Vanilla tyhle seznamy byly alfa a omega všeho a existuje jich spousta na mnoha stránkách. Stačí si jen na Google vyhledat vaši klasu pre-raid bis gear a určitě najdete to, co chcete minimálně na Vovedu nebo Icy Veins. Kde sice nemusí být úplně všechno tip-top, ale hráčům, kteří to berou více na pohodu a to podle mě úplně stačí. No a jakmile získáte svůj gear, je třeba si ho ještě trošku vylepšit, ne? Hodně raid group a guild se u gearu dívá také na to, jak ho máte vylepšený různými enchanty a novinkou na TBCčku jsou sokety. Nejdříve ale k těm enchantům. Ty můžete dát téměř na každý slot, avšak všechny nejsou čistě jen z profese enchantingu. Máte zde záplaty z leatherworkingu, které můžete uplatnit na brnění, kalhoty, rukavice nebo boty. Poté na helmy se uplatňují tzv. Glyfy, které si prosím nepleťte s těmi z votleku. Zde to jsou zkrátka enchanty na hlavu, které si získávají za reputace v TBCčku a je jich spousta druhů. Na ramena tu jsou dále inscriptiony, které vyžadují reputaci buď u Aldorů nebo Scryers, což znamená, že si zde vybíráte reputaci podle toho, co potřebujete víc na vaší klasu nebo spec. Na klouky, česty, vristy, handy a boty máte poté enchanty přímo z enchantingu. Enchanteri poté ještě mají možnost si speciálně vylepšit své prstýnky, které jsou jen a jen pro ně. I leatherworkeri mají poté možnost ostatním vylepšit jejich česty, legy, rukavice a boty pomocí armor kitu, jak už jsem říkal.
Následně existují speciální velké armor kity pro legy a na ně mohou dát své speciální splatredy i tajloři. Takže každá profese může váš gear nějakým způsobem vylepšit, samozřejmě podle toho, jak potřebujete. A následně tu jsou zbraně, kdy na jednoruční a dvouruční máte oddělené enchanty a ještě řetěz proti disarmu z blacksmithingu. Dále zde jsou ještě enchanty na štíty a také spajky z blacksmithingu a pokud si chcete vylepšit vaše zbraně na dálku, jsou zde speciální scopy z engineeringu. Zde vám ještě mohu doporučit jednu věc, a to abyste případně nezatracovali i staré enchanty z vanily, například ze Zul'Gurubu nebo Naxxu, jelikož spousta enchantů, které jsem zde uvedl z TBCčka, jsou většinou na suroviny opravdu, ale opravdu drahé, tudíž byste to měli dávat jen na itemy, které víte, že jen hned tak nevyměníte, což zase třeba souvisí s již zmiňovanými bizlisty. Nyní se podíváme ještě na další možnost vylepšení gearu, a to sokety, které přišly právě s touto expanzí. Spousta itemů v endgameu má nějaké místo na gemy právě v těchto soketech, které vydávají dle vaší volby různé staty. Jsou zde tři barvy soketů, tedy modrá, žlutá a červená a celkem 6 barev gemu, tedy k těm zmiňovaným barvám ještě oranžová, zelená a fialová, což jsou kombinace dvou těch primárních barev soketů. Můžete dávat gemy jen do soketů, které jsou k tomu určené, tedy například do modrého soketu se hodí modrý a fialový a tak podobně. Jeden speciální soket je takzvaný meta, kam se dávají metagemy a jejich schopnosti se aktivují až potom, co máte skrz celý gear určitý počet gemů. Což znamená třeba pokud má metagem podmínku, že potřebujete dva modré, dva žluté a třeba dva červené gemy, tak dokud je prostě skrz ten gear nemáte, tak se vám ta schopnost toho metagemu opravdu nějakým způsobem nezaktivuje. Gemy jinak vyrábí nová profese v expanzi Jewel Crafting, což znamená, že se ty nejlepší schání primárně od nich. No a pokud chcete být na raidy připraveni, bylo by fajn nemít žádná prázdná místa ve vašem gearu a mít vše poctivě ogemované, abyste měli co nejvíce statů. S každou přípravou na raid souvisí i consumably, tedy různé lektvary, jídlo a další věci, které dočasně posílí vaší postavu. O consumablech jako takových jsem mluvil již ve svém videu 10 změn v TBC oproti vanile, jelikož zde je ta změna opravdu výrazná. Zatímco na vanile jste v podstatě fetovali co mohli a v podstatě neomezeně, na TBCčku máte většinu lektvarů rozdělené na Battle a Guardian, s tím, že větší flasky jsou Battle a Guardian zároveň. Podstatou tohoto je, že můžete mít pouze jeden Guardian a jeden Battle lektvar v jednu chvíli. Většina consumablů je opravdu do těchto dvou kategorií rozdělena a to i ty staré z vanily. Do toho ještě můžete mít jen jedno jídlo, které si většinou můžete i sami uvařit pomocí profese Cooking a roguny mohou mít své jedy a mnoho dalšího. Ale podstatné je, abyste našli na vaší klasu ty nejpodstatnější konzumably. Do toho je také dobré u sebe mít i stack bandáží z First Aidu, protože nikdy nevíte, kdy se vám budou hodit. Sice pro spoustu lidí samozřejmá věc, ale na raidy je dobré mít správné PvE talenty, abyste zkrátka maximalizovali svou výkonnost v raidu. U většiny speců je rozdíl mezi PvP a PvE talenty značný, a tak se vždy podívejte, jestli jim opravdu máte ty správné. Dual specializace však není ještě na TBCčku dostupná, a tak pokud hrajete jednu postavu, za kterou zároveň jedete veškerý content, může se vám celá hra v celku prodražit, tedy hlavně na goldy. Doporučujte i případně si vyexpit více do postav, třeba nějakou specializovanou na PvE a další na PvP, abyste to nemuseli tolik řešit. Pokud však budete switchovat jen jednou za čas, postačí vám i jedna postava. Třeba já jsem na vanile v podstatě switchoval asi třikrát se svým paladinem a to kvůli PvE, když jsem PvP vůbec nehrál. A nebo když už tak jen minimálně právě s těmi PvE talenty jako takovými. No a to by bylo k přípravě na raidy vše, já vám děkuji moc za zhlédnutí a pokud se vám video líbilo, dejte na něj like a odběr na můj YouTube kanál, kde už jsem strašně blízko číslu 10 000. Zároveň pokud máte jakékoliv připomínky, případně chcete ohledně nějaké oblasti poradit lidem více, klidně se rozepište do komentářů, já vám tu konec konců pořád jim přenáším nějaké to obecné shrnutí, abyste měli do hry aspoň nějaký ten základní přehled. Jinak pokud chcete vědět nějaké konkrétní guidy na vaše klasy, nebo jaké jsou enchanty pro váš spec nejlepší, doporučuji zavítat na wovclassic.cz, kde jsou postupně všechny speci doplňovány. No a já už se nyní s vámi loučím a přeji vám všem příjemný zbytek dne a nezapomeňte, že nyní už jste připraveni.